Hele, to jsou takový keci o demokracii, furt jo, já jsem žádnou neviděl, to, jak to vypadá. Tady je ústava a to nemusí být prostě takovýhle kus, takovýhle balík papírů, aby se s tím dalo pracovat kreativně. Ty můžeš takhle vzít a vonou. No. Když už jako seš nějaký pachatel nebo zločinec. Ale stane tak tomu, se, jsme lidi. Tomu no. Nejlíp rozumíš těm věcem. No. No. Já si myslím, že to musí prostě dělat lidi, kteří tomu rozumějí. Takže když jsem obviněný, tak nejvíc rozumím tomu, co to je. A navíc jako ví, když někdo má střed zájmů, takže je vidět, že se v těch zájmech vyzná. Že těch zájmů je víc. Ale, jasně, ale střed zájmů, co no. To je? To je zlatá střední cesta. Zepta. Možná právě tenhle střed zájmů je ten novej úhelný a stavební kámen naší nové společnosti. To nás požene dopředu. No. Jsou to výzvy. Překonejme ty mantinely, ty vole. To hřiště je celosvětový, to je globálně kosmický. Zbořme ty mantinely. Když moment. Tahle země je naše. No, to je pravda. No. Krásné je žít a poslouchat. A když tak, řekni rychle Čapí. Jasně. Nadělej si do toho svého hnízda a rychle za sebou říkají Čapí.